týká se to instruktorů, jo? Týká se to instruktorů stávajících a do školení. Od loňského roku vlastně přišli poplatní. Já bych to zebral takovou jakoby zkrátce. Za těch asi 30 let, co to dělám, jsem vlastně nezebral ani korunu za výcviky a prošlo mi rukama hodně. Jo? Za tuhle dobu spíš mě to stojí hodně času, hodně mých vlastních peněz, co se týče materiálu, které musím nakoupit, abych ty třeba ty členy nové mohl vyškolit. Ještě pro ten základ řeknu, že třeba náš oddíl disponuje s ročními příjmy 10-12 tisíc. To si nedovede někdo představit, že já bych si z oddílových peněz potom nakoupil vybavení, lana a další jiné věci. V loňském roce jsem dal za nové friendy, musel jsem obnovit karabiny, vyšlo mi to z mých peněz 10 tisíc. A teď vlastně přijde ještě další rána k tomu, že když se budu chtít doškolit, anebo jsem v oddíle sám jako instruktor a chtěl bych doškolit nové, protože taky už jsem v důchodu a potřebuju si už za moji generaci, kterou chci vycvičit, dát nový instruktory, takže musím je poslat na školení tak, aby to mohlo pokračovat a mohlo to jít dál. A teď se dostávám k tomu, že když mi tu dostost poplatníte, já loni jsem vetoval to, že už jsou některé kurzy hodně daleko od nás v Moravě. Takže už jsem říkal, že cesta se na Srbsko nebo kdekoliv jinde, když si to spočítám, cesta sem a zpátky vyjde na 1000 korun plus ubytování plus strava, takže cirka to vyjde toho frekventanta na 2000 plus ještě ty kurzy jsou 3. Když jsem si to spočítal, že k tomu ještě přidám třeba to kurzovné v základu STIčko, já nevím, tam je 1600 nebo 1700 nebo kolik je, nebo 1800, tak když tohle přijdu za někým z oddílu v celku dobrých a řeknu mu, půjdeš mi na tohle, ale já nemůžu ti z těch peněz oddílových tolik dát, protože jejich za prvé je málo a za druhé je věnuju skoro, jak bych to řekl, dětem, jo, které máme, protože pracujeme s mládeží. Tak se snažím ty peníze dát spíš dětem. Jo. A když na to někoho budu chtít poslat, tak mě takzvaně řekne, kopne mě do zadku a řekne mi, ty jsi se zbláznil. Jo. Takže tady je spíš taková ta pomoc od Českého horolezeckého svazu, co se týče materiálu, není skoro vůbec žádná. Loni přišla akorát nabídka na zvlášť od Tylaku na bundy. Je to sice dobrý, ale ne každý hned si musí koupit Gore-Tex. Já ho sice mám a vím, co to je, ale je to dobré. Ale po druhé stránce materiálu a takových, jo, podpora instruktorů není žádná. A teď mi přijde, že znovu chcete po nás další peníze, které máme dát. Já jsem za těch pár let rozšířil základnu více jak 200%. Jo? Takže nás hodně přibylo, nejenom mládeže, ale i dospělých. A takže pro vás je to grlo, protože ta základna se zvyšuje a za každého máte samozřejmě poplatky. Jo? A teď, když za nima přijdu, aby je poslal na školení, tak mě to takzvaně pošlo do HD. A když skončím já, protože už jsem v důchodovém věku, tak co se stane? Oddíl spadne dolů, jo, protože to nikdo nebude chtít dělat a bude zlé, protože zase budou pomalu odcházet. Trošku tu perspektivu dopředu s tím, že budete, já vím, že chcete, já se fakt za to nezabral ani korunu za těch 30 let, ale když takovýmto způsobem budete vlastně chtít, aby se všechno spoplatnilo, tak nikdo do toho nebude chtít jít. Asi možná nevím, jestli jsem na něco zapomněl, ale tak zhruba je to téma, na které by se dalo povídat třeba s 3 hodiny. Jo, ještě jsem zapomněl. Chtěl bych, aby, Honzo, chtěl jsem, aby tento příspěvek byl dán do zápisu a valná hromada jako orgán nejvyšší rozhodl o tom, jestli se spoplatní školení instruktorů stávajících i nových. Ano? Ale ať o tom rozhodne valná hromada. Já bych krátce odpověděl, kdyby ten příspěvek byl kratší, tak možná, že by došlo k určitému obvinění. Nejdřív řekl krátce motiv, proč vznikly ty poplatky. Vznikly z jednoduchého důvodu, které samozřejmě celé členstvo nemůže pravidelně vidět. By pravidelně docházelo, protože ty kurzy nebyly spoplatněny vůbec, velmi negativnímu jevu, přihlá
přihlásilo se 15 lidí, načež z toho, na to je koncipován určitý počet instruktorů, na ní jsou určité náklady, to znamená na 5 lidí je jeden člověk. Takže na 15 lidí připravíte 3 instruktory, načež lektory, tedy pardon, říkám to špatně, koncipujete 3 lektory, kteří přijedou, vezmou se tu dovolenou a počítá se tedy s tím, že budou ten víkend učit. Načež bez omluvy nepřijede 6 lidí, když jim ještě voláte domů, tak vám někdo řekne, jo, já jsem vám to poslal dneska ráno do mailu. Tak koncipuje se všechny ty akce, protože to dělají samozřejmě dobrovolníci dlouhou dobu dopředu. Lidí byl tam motiv udělat aspoň symbolické spoplatnění. Protože jsme samozřejmě čekali tuto námitku, která na to padla, tak bych chtěl říct jeden odpověď na to. Pro instruktory, kteří ve svých školách provozují horolezeckou školu, tak vznikl projekt akreditovaných horoškol, které, když se tedy přihlásí a splní v podstatě jednoduché podmínky, které, tak jak to říkáte, velmi pravděpodobně splníte zcela automaticky, tak potom tyto peníze, které jsou vybrané, váš oddíl dostane za ty vyškolené žáky, nové členy ČHS. Je to plánováno tak, že pokud ten celoroční provoz ukončíte, tak za jednoho člena dostanete 600 korun. A tyto peníze samozřejmě ten oddíl hlavce může použít k tomu, aby tím zaplatil vzdělávání nových instruktorů. Byl tam ještě druhý motiv, který je nutné sdělit. Část těch lidí v podstatě toho bezplatného kurzu využívala k tomu, že si pouze zvedla vlastní vzdělání a nikoho neučila. Chtěli jsme to tímto způsobem vyspecifikovat. To znamená, moje odpověď je jednoduchá, váš oddíl během dubna, ať se přihlásí, bude setkání akreditovaných horoškol, které v tomto roce proběhnou. A ty náklady nejenom, že dostanete zpátky, ale dostanete ještě něco navíc.